dneska bych si chtěl domů přinést dobrý pocit, že jsme udělali fajn den pro spoustu lidí a že je tady 1000 nadšených lidí, pro který stálo za to přijít. I really enjoyed the speech from Oliver, the researcher about kindness and the social values. I really do think that we should add more kindness and more social values in the business world. So this is what I was thinking about. And actually I got his contact. I really want to incorporate some more philanthropy in my business. Já si dneska určitě odnesu myšlenku, která praví, že kouzlo života spočívá v týmové spolupráci. Příštím řečníkům na TEDxu bych poradil, ale s tím vědomím, že to je vlastně nesmyslná rada, aby odhodili nervozitu, protože ta je samozřejmě svazující, byť nemám úplně recept na to, jak to udělat. Ale vždycky v momentě, kdy se budou soustředit jenom na sebe a na to, na co chtějí říct, tak ta nervozita si myslím z nich spadne. Já bych našim budoucím řečníkům vzkázala, ať v sobě najdou odvahu, protože jejich talk na našem červeném koberci může opravdu pomoct změnit svět. Odnáším si velice dobrý pocit, protože jsem viděl spoustu lidí, zejména mladých lidí, kteří mají zájem o vážné věci a viděl jsem, že se nad tím vším zamýšlejí. No a i ta část přednášek, které jsem se mohl účastnit, byly pro mě inspirující.